V historickém městečku Úštěch probíhá v těchto dnech mezinárodní festival klasické hudby s názvem Hudební festival Úštěch. První roční velkolepé kulturní akce organizuje hudební společnost Úštěch za vydatné podpory města, kraje i mnoha partnerů. Festival potrvá do pátku 3. června a slavnostně byl zahájen minulý pátek 27. května v úštěckém kostele svatého Petra a Pavla, kdy uvedli úštěcký pěvecký sbor a teplický filharmonický orchestr pod vedením dirigenta a ředitele festivalu v jedné osobě Kamila Poláka Mozartovo Requiem. Město Úštěch slaví v tomto roce 655 let, kdy ho český král Karel IV. A římský císař povýšil na město. Na úvod bych řekl to, že vám přeju moc hezký kulturní zážitek. Dostali jste program, kde po celý týden jsou další zajímavá vystoupení. Řekl bych příští pátek v tuhletu hodinu, že vystoupí Czech Baroque Ensemble, že to bude taky velice zajímavý a budu velice rád, pokud se tady budeme potkávat i na dalších akcích. Kromě zmíněné páteční Mozartovy velké mše v podání orchestru Czech Ensemble Baroque si v rámci hudebního festivalu Úštěch můžete vychutnat ještě ve středu 1. června večer barokní hudby se sopranistkou Gabrielou Aibenovou a varhaníkem Adamem Viktorem a ve čtvrtek od 18 hodin opět v kostele svatého Petra a Pavla slavný Kýnův dětský sbor pod dirigentskou taktovkou Jiřího Chvály. Doprovázet na varhany bude Jan Kalfus. Více informací získáte na www.musikfestival.info.